Tady čau, jsem Eddie a vítám vás u 20. dílu ze série From Zero to Hero. A dnes se podíváme na třetí díl online sezónu. Kdo neviděl stará videa, určitě se mě podívejte. V kartě asi mít nebudete, tak už zase zapomenu tam dát. Ale na kanále najdete videa z online sezóny. Hrál jsem tam za Nantes a za Barcelonu a za Arsenal, takže dva díly to byly. Jich jsem hrál tři zápasy, všechny jsem hrál docela dobře, tak se podívejte. No a dneska se podíváme na další díl, tentokrát to bude Liverpool, který vás vyvolalo 55% v době, co natáčím toto video, což je teda docela jednoznačný. Opět v kartě, zahlasujte. V další hlasovačce koho příště, bude tam zase pět týmů, nechám tam, co měli největší úspěšnost a někoho zase míním, aby tam měli šanci i jiný kluby. Každopádně, já jsem rád, že dneska hraju za Liverpool, jelikož tam mám Salaha a Salah je hráč, který jsem teďka přivedl do svého Ultimate týmu a jsem rád, že tam je, protože vlastně jsem s ním ještě neodehrál ani jeden zápas a zítra mě s ním čeká první zápas ve víkendový lize. Tak jsem na to fakt zvědavý, jak bude hrát. No a vidíte, že v sestavě jsou všechny útočné hvězdy, akorát jediná slabina Liverpoolu je, že nemá dobrou lavičku. My už jsme teda dali hledat soupeře, doufám, že nám to někoho najde. Liverpool má určitě kvalitní tým, ale mezery má v defenzivně, kde má sice dobrýho levýho a pravýho obránce, ale jednoho středního obránce by to asi chtělo, jelikož mladíčký Gomez sám ještě na všechno nestačí. Vidíte, že liverpoolští hráči dostali v docela dosti případech downgrade, což jakože je trochu pochopitelný, poslední dva zápasy uhráli jen dva body, no a nám to zatím stále nenašlo soupeře. Mimochodem hrajeme stále v 10. divizi, kde máme dvě výhry a jednu remízu. No a tady to nahoře můžete vidět v horní lohu a nám to fakt zatím nikoho nenašlo, takže já se vám ozvu, až nám to někoho najde. Soupeř nalezen, tak zkusím aspoň střelu s Bobby Firminem. Tak ta byla pěkná. Takže jenom chci připomenout, že dneska ve čtvrtek hraju zápas po čtyřech dnech, kdy jsem to nezapl po víkendovce, takže prosím vás omluvte to, že mi to třeba nepůjde. No a pokud by to šlo jako teďko při tom rozstřelu, nemuselo by to být úplně špatný. Hrajeme proti Atletiku Madrid, takže konečně to není Juventus, takže tady by to mohlo být docela zajímavý souboj. Jdeme na to! No, máme tady míč ve středu hřiště, uvidíme, jak se nám bude dařit. Dobrá nahrávka, ne, tak špatná, tohle to musí být mnohem přesnější, bohužel Fabinho by se to nepovedlo. Teď jsme však získali míč a k míči může. Je to Šendar Shaqiri, vidíte, že na to, jak je malý, tak má fakt silný tělo už od toho pohledu, ale tyhle ty přihrávky musí jít přesně, hoši, takhle to nejde. Tak dneska mě ten gameplay fakt neposlouchá zatím vůbec. Ale doufám, že se nenechám vynervovat jako při zápase, když jsem hrál za Arsenal. Bylo by to zbytečný. No ale soupeř nás docela kombinuje. Míč je teďkon na levé straně. Hřiště. Dobře to udělal soupeř, zkusíme vyběhnout s brankářem. Ty vole, to jsme pokazili. Obrovská chyba na mojí straně a prohráváme 1-0. Ajajajajaj, tak tohle jsem hodně pokazil, asi jsem neměl vybíhat, no a soupeř to vyřešil velice slušným způsobem. Jdeme na to, nevadí. Vidíme, že v soupeřově týmu už nastupuje Alvaro Morata. Když ten Fabinho, to je příšerný, hej, to je ještě horší než v tom Ultimate týmu, on nedá jedinou přesnou nahrávku. Hej, co ty borci dělají, kámo, ten Liverpool. Ty vole, aby to dopadne stejně jak s tím Arsenalem prostě. Opravdu záloha a ta obrana není úplně nejsilnější stránka Liverpoolu, ale takovýhle breaky, to je obrovská síla tohoto týmu. Sadio Mane, vidíte sami, že on prostě uteče. Sekneme, zkusíme něco, zkusíme ještě projít. Ještě jednou sekneme a nacentrovat. Salah! Ne. Fabinho, zkus to nahrát, tak. Hej, ten Fabinho, to si dělá už prdel, ne? To je asi pátá nahrávka v řadě, co je nepřesná. Ty na 2 metry nahraješ přesně, to je teda úspěch, pojď Salah. Ne, to není Firmino, vole, prdele. Zkusíme to navíc nějak. Jakýmkoliv způsobem, Salah! Měli jsme štěstí, to bylo styčování, ale ta střela by šla asi mimo. Máme z toho aspoň roh. Ten si vezme na starost Šendar Shaqiri. Centr letí hodně dobře, tohle to byl dobrý centr. A míč jde. Úplně blbě jsem to nahrál, ale tohle to není moje chyba, to jsem nechtěl. Výborně, ještě soupeř teďko šel špatně, ale prostě všechny odrazy jdou k němu. Hej, ten má takový lak v těch odrazech. Teď to nacentruje, co? Ne, tak až teď. Dělá si prdel, to dal tělíčkem. Počkej, to chci
Ty vole, ty to ani sráme, ty to ani nepustíš. To bylo tělíčkem snad, ty vole. Hej, to si dělá prdel, ta obrana, ne. Ty krávo. Docela ho přehráváme, nebo nepřehráváme, ale hrajeme s ním vyrovnanou partii, ale soupeř se na rozdíl od nás už dvakrát trefil. Pojďme, pojďme, ještě máme šanci uspět. Roberto Firmino, narážička Shakiri. Bude z toho roh. A my jsme ho docela nafejčili a on se docela nechal nachytat. Ale bohužel nic z toho. Mané! Je tam. Let's go, je to sníženo. Stav je 1-2. Výborně, teď jsem udělal dobře, že jsem vyběhl s Alissonem, jinak by to byl asi 90% šance na gol, tak... Ježiš ne, dobrý. Aha. To si dělá prdel, kámo, hej, ten týpek má co střelat to gol. To byl party, ne? Nebo kdo to vystřelil? Jo, můžeš to přeskočit, kámo. Kdo to byl? To byl... Fakt to byl Tomáš, vole. Jasně. Jasně, borci, proč byste to blokovali? Radši to stačíte do naší brány. Jasný. No, to je jedno. Jsou to online sezóny, nemusím se vůbec stresovat, o nic nejde. To je jenom o tu srandu toho. Let's go. On si nenaběhl, ty vole, já myslím, že se naběhne. Shakiri, pojď. Jasně, břevínko, kámo, ty už bys měl třikrát v bráně, ty vole. Ty ten týpek má takový lak, ty vole, to je co střela to gol. To je Fabinho, ty už mě nesel. Shakiri. Mané, Mané, výborně. Mané! Mané! Stref to! Ty vole, to není možný. Zkus to Salah. Červený time finish. Děláte si, tak teď se omlouvám. Tohle skipu, omlouvám se soupeři. Červený time finish, omlouvám se. Tohle jsem fakt jako nechápal, jak trefil Salah. Omlouvám se mu. To jako, tohle to nebylo zasloužený gol. Když dám červený time finish, tak po tomhle tom updateu to nemůže být gol. Teď se mu fakt omlouvám. I když samozřejmě jsem rád, ale bohužel tady prostě soupeřovi tyhle ty kombinačky vychází a Fabinho, ty vole, ty jediný, co máš udělat dobře, co máš prostě dobrý, což je bránění, tak ty vole, ty to prostě i tak neuděláš. Salah, výborný zpracování. Salah teda mě tím docela přesvědčil tím, že na červenou dal góla s time finishu. A mění si tam Shakiri, ne, to bylo naivní, to bylo naivní. Takže tu poločas prohráme 3-2, no a řekl bych, že tento stav je docela zasloužený. Možná by tomu víc odpovídala remíza, ale vzhledem tomu, že jsem dal ten gol, který fakt neměl být gol, tak jsem za tu prohru 3-2 zatím ještě rád. Sadio. Zkusíme takhle. Zkusíme Fabiněm seknout. Dáme to z první sem, Mané, zkusíme nacentrovat. Ty vole, hej, proč ty centry najednou? Ničeho nic tak debilně točej. Mně přijde, že ty centry najednou lítají hrozně zbytečně po zemi. Výborná práce a pojďme. Tady máme šanci uspět. Zkusíme tohleto? Ty vole, jo, ono to vyšlo. A pojď. Ah, ty vole, ono to nevyšlo, tenhle ten flick. Já jsem to udělal jinou kličku, jenže já nevím, jaký má skilly. Pojď, dej mu to. Tak. Arnold, ty vole, co to je za nahrávku? Salah? Ne, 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 ne. Tady se nemůžeme divit, že toto není krávo. Proč to nepřeplo? Viděli jste to, teďko vám to tady spustím přiblíženě, protože ty vole, tohle to nepřeplo, proč to nepřeplo na jeho hráče? Jestli z toho teďko dostanu gol, tak ty vole, ať jej schevne, protože offside to není, jasný, jasný. Jestli mi dají z tohohle gol, vole, tak je to úplně nefér, protože to byl jednoznačný. To byl jednoznačný chyba v přepnutí hráče, protože kdyby se to přeplo, tak to prostě ten míč mám. Ty vole, Shakiri, ty jdi do prdele. Shakiri jde pryč, tohle nejde. Výtečný zákrok. Hej, Shakiri, můžeš se začít hejbat? Já fakt jako nechci vypadat jako nějaký ugrečánek, ale ty vole. A teď týpek bude zdržovat nebo co? Dej mu to tam. Tak, a Momo, hoči to. Hoči to, Momo. A na druhou stranu, tak. Dělá si ten Mané z mě prdel? To jako už musím na všechno používat time finish, když není schopný tohle z voleje trefit. Ty krávo, to si děláš prdel už. Starý G, pojď, musíš místo Shakiriho. Musíš tam něco uhrát, já ti věřím. A ten týpek už mě fakt sere, ty vole. Tady si kombinuje vole na půlce, dělá tady takovýhle blbosti, ani mě nepustí k míči. A pak z toho udeří, protože já jeden souboj dám, já jednou blbě smášnu tlačítko. Ty vole, takováhle nahrávka. Jo, Lokest v obličeji, pohoda, nepískáme, nevedeme.
Nevedeme lokty v obličeji, necháme soupeřovi dát gol, že jo? Jasně, odraz, odraz! Ještě mu dej míč, tak jasně, ještě bys mu to mohl třeba pustit, ale co jen tak, aby prostě soupeř měl gol, a ne? Proč ne, že jo? Dej mu to, prosím, přesně, Fabinho, výborně. A pojď, Sadio, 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 zkus to nabalit, nabalit, čus! To roh, to je roh, ty vole, ale škoda. Viděli jste, že mě vyšla klička, to se musím podívat, protože tyhle já kličky nepoužívám, ona mi vyšla. Ale bohužel tady to nebylo vidět. My tam dáme ofenzivní, aspoň, ono já teda jsem nastavila formace, ale tak zkusíme to dělat z ofenzivně tady tímto stylem. Je to moc, vole. Pojď, zkus to, Sala. A Sala, vole, ukaž mi to. Výborně, Momo. A to jsem pokazil už. Ještě Fabinho, zkusíme s ním. Ty vole, já mu věřil, škoda. Já mu fakt věřil, když jsem čekal, že to třeba trefí pravačkou, když je to prostě pravák a má dvě hvězdy, ale bohužel rozhodl se, že to vezme levačkou a soupeř bude zdržovat tím stylem, že bude čekat, co nejdýl to půjde, než ho to ta hra upozorní, aby rozehrál. Gratuluju, kámo, vzhledem poločasí máš úplně nic, ale držuj si to. Ono je sezóně totiž mega důležitá věc, že? Prostě tam to musíš hrotit a nesmíš, musíš zdržovat, jinak to nemá cenu hrát. A tady má Salah šanci, Salah chumíče, Momo, Salah! Ty jsem to pokazil. Šumek vyhraje hlavičku soupeř, ne. Tak radši to. Fabinho, výborně. Dej mu to, Momo, pojď. Ty vole, to je v prdeli tohle. Tady jsme se zahnali do úhlu. A proč mu to tak uteklo od té nohy zase? Proč? Zkusíme nacentrovat. Dobrý center. Roh, dobrý roh, dobrý roh. Máme posledních 5 minut. Let's go. Zkusíme to nakopnout na zadní tyč. Dobrý center, Fabinho! Ne, nic. Salah, tyhle čus, kámo! Dáme si oslavičku, ale ta oslava je mega libová. Aha, tak toho jsem nechtěl dát. Ale tak proč ne, dáme si píšťalku takovou. A stav 3-3, to už je o něco lepší, protože jsme začínali se stavem 3-1 v poločase. Já ještě očekávám nějaký ten gol v 90. do mý sítě, ale tak co? Když prohrajeme, tak to zase tak bolet nebude, jakož ten týpek prostě v první půli měl. Já udělal chybu, do prdele. Fuj, dobře, Fandink. A Salah si naběhne, ty vole, pojď mi. Momo. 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 Momo Sala. Center zblokovaný, do háje. Tady bude ale výdešně. Ale už je nastavení, tak to nepokazit. Ty vole, kombinace! Ne, my jsme mohli ještě vyhrát! To mě pojeb! Ale je remíza dobrá. Myslím, že remíza z takovýhle zápasu je naprosto v pohodě. Když se podíváme na statistiky, tak jsem ho ve finále i přestřílel. 8-6 střel na bránu, 14-6 na střely, takže v pohodě. 57% držení míče. Já myslím, že toto je úspěšný. Jak jsem teda říkal, tak v kartě máte další hlasování. Koho mám hrát příštím dílem, je to naprosto na vás, nechám to na vás, napište mi do komentáře, třeba jestli tam váš tým není, tak mi ho napište do komentáře, kdybyste ho chtěli třeba příště, abych ho tam dal, a když bude nějaký komentář hodně lajkovaný, tak ho tam příště dám, každopádně pro dnešek by to bylo všechno, já s vámi loučím a u dalšího videa, čau.